A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Josef Mareš. My se s panem Marešem známe, protože už u nás kdysi před řadou let byl hostem, lidově řečeno šéf Mordparty v podstatě, nebo říká se to tak pořád ještě? Říká se to tak. A oficiální titul? Vedoucí prvního oddělení a zástupce vedoucího odboru. Vedoucí prvního oddělení. OK. A taky autor, že jo, seriálu Případy prvního oddělení. Spoluautor. Spoluautor, to jste psal vy? S kolegou Malindou. S kolegou Malindou. Prosím vás, no ale... To, proč jste tady taky letos v lednu za prvních 5 dní 9 vražd? Co je? Mě to právě vrtal hlavou, proč jste mě sem pozval, protože my v Praze nemáme žádnou. Já vím, ale tak... No, takže, co tomu říkáte? No, ale ono se to takhle může stát náhodně, ne? Může se to stát náhodně, protože, já nevím, třeba loni se stalo nějakých přes 50 tisíc trestných činů a z toho vražd bylo 148, takže... To je strašně malý číslo. Jo. A může to tako... Což je dobře teda, určitě. No to klesá, prej. Klesá to určitě. Teda klesalo to do letoška, letos uvidíme ještě. Klesají jak trestní činy, tak i trestní činy vražd. No, ale letos jsme začali silně s vraždama, jako. Tak v Praze třeba ne. Praze, no, s tou Prahou, hele, jak se vraždí tak... všude okolo, tady se nevraždí jenom protože vidí, že to je Mareš, jo. Ne to... Máme třeba takový štěstí, ale kolegové se s tím určitě v ostatních krajích určitě poradí. A třeba zase, když vemu Budějovice, kterých toho mají málo, tak ty, co vím, my máme takový ty konference, kde se to říká jako ano, v rámci ty statistiky. Počty a oni vlastně v podstatě už první víkend mají plno. Jako, že? Budějovice. Ty už mají jako na celý rok. Jako už letos, jo. No, takže... A jinak bývají slabší. Jako... Tam je to takový lehčí. No. Tak letos to doženou, zdá se. A už se vám stalo, že jste někoho, jak si našli, řekli, to je vracha nebyl? Jednou se nám to stalo, no. Jo. A ty kdo to skopal, jako, nebo co? Tak to byla taková souhra náhod, ale nejhorší bylo, že on se nám přiznal. On se vám přiznal? A věděl, že to neudělal? No, musel to vědět, že jo. A tak byl jako... Byl trošičku to, ale ve finále, když my jsme zjistili, že jako on se dokonce přiznal pak i mě, takže vždycky to dělala pak kolegyně a říká, hele, on zase to chce odvolat. Tak já se za ním šel do kanceláře, říkám, pane, teď řík tu jméno. Vy jste nemluvil pravdu? A on, mluvil. Říkám, takže jste se přiznal v pořádku. Přiznal. A zase jsem odešel, říkám, vidíš, přiznává se. No ale pak právě byla ta genetika, všechno ostatní, najednou nám jako dávalo to smysl, že on to nemohl udělat, že tam je jiný pachatel. My jsme pak to jiného pachatele opravdu chytli, byla to série, takže jsme ho zavřeli, ten se přiznal už tako kvalifikovaně. A teď jsme jeli zatím. Tím přiznávadlem a říkám, pane XY, vy jste to neudělal. A on, no. Říkám, ale proč jste mi to neřekl? A on říká, když já jsem viděl, jak vám to dělá radu, že se přiznávám, tak jsem to nechtěl bejt. Ale na druhou stranu tam měl advokáta, takže jsem mu říkal, říkám, ale když tam měl advokáta, tak proč jste to říkal advokátu? A říkám, já jsem to advokátovi říkal, ale on říkal, že by lepší se přiznám. Že to bude lepší. Pomohlo a říkám, no ale vy jste to neudělal. A on, no neudělal. Říkám, takže jdete ven, jdete z basy. A on, ale to já nechci. Protože on měl nějaký problém s družkou a jemu vyhovovalo, že je v base. Jo, takhle. Akorát jediný, co chtěl, tak říká, já jsem teďka na Pankráce, družka bylí a ona za mnou musí dojíždět, tak mě by bylo lepší, kdybych jako šel do Liberce, to mě stačí. Že to bude blíž. Takže v podstatě byl naštvaný, jsme ho pustili. Čili ale... on chtěl být ve vězení, ale blízko družce, s kterou nechtěl být. No. A kvůli tomu byl ochotný se přiznat. Bylo to na základě jako fotky, kde jsme jako byla tam průmyslová fotografie, kdy kolegové tenkrát z loupeží jako vydedukoval, že to je on, my jsme se to pak vzali na vraždy. A i když jsme mu to ukázali, říkám, a tohle to je kdo? A on říká, no to jsem já. Jo, takže všechno ale jako sedělo. Ale kolik on dostal za tu vraždu? Nebo kolik by no, nedostal. Ale kolik by dostal? A asi by nedostal nic, protože tam právě naopak, jako jak říkají ta genetika, tak ta genetika ale kdyby, ukázal, to nebylo, kdyby se tohle nestalo. Tak... No, ten pravý pachatel dostal do životí. Čili on možná si plánoval, že se takhle zbaví družky. Já nevím, jestli plánoval na doživotí, on třeba měl no, tak kratší si říkal, úsek, že pak chtěl. Možná si požádá. Ale tam právě ta genetika najednou vycházela trošičku jinak a
díky tomu, že to byla série, tak najednou se ukázalo, že i na jiných případech je ten samý profil, který nemá tenhle ten pachatel. Takže jsme to znova otevřeli a zjistili jsme toho pravýho pachatele. A co ten pravý říkal tomu, že se mu k tomu přiznával tenhle? No, to bylo jedno? Tomu to v tu chvilku asi bylo jedno. No. Ten vraždil dál, jako, takže ten to jako... Jo, ten v klidu vraždil dál a tenhle se přiznával zatím k jeho vraždám. Jako doteďka jako jsem nezjistil ten pravý důvod, proč on se nám přiznával, ale je to takhle, přiznávají se lidé i normálně, normálně, spíš nenormálně s tím, že chtějí být slavný, ale... Opravdu? Jenom proto? No, jsou tam jako takový ty, ale pak už nám neříkají ty detaily. Ty tohle, podrobnosti. Tenhle ten se docela do toho i trefil, takže vypadal jako, že to mohl být on. No. A oni se vám přiznají některý k vraždě? No, ale tak to jsou takový ty, že chce být slavný, ale ve finále to jako potom zase veme zpátky. Ale... Jo, že se objeví jako, tak, že tak, no. Podezřelej. Ale tenhle ten to držel asi 2 měsíce, no. No a prosím vás, jaký byste... Máte z toho nějaký poznatek v rámci třeba těch vražd, který se odehrajou v rámci vztahů partnerských? Co byste tak doporučil lidem, jak zabránit vraždě? Určitě bych doporučil nehádat se v kuchyni. Nehádat se v kuchyni. To je základ, tam jsou nože, sekáčky a... Jo, čili v obýváku už je to obývák jistější. Je lepší, pokud nejste sběratelem nějakých sešných zbraní ještě nebo co takový. Ložnice ideální. Pokud nemáte v ložnici nějakou... No, rušení polštářem už není tak jako... Tak tam je větší čas na rozmyšlenou, tak, že jo? No. Si můžete říct, a já to nebudu dělat. Že? No a z hlediska toho, nehádat se v kuchyni, no jo, to chápu, a z hlediska těch partnerských krizí, jak si tam stojí muži ženy? No, tak já jako muž, tak bych jako nechtěl zase jako straně ale pravdu, mužím, pravdu. No většinou to odsíráme my. Vražděj chlapy. No ne, právě, že naopak, jako, že nejhorší je, když žena krájí cibule a vy něco začnete říkat, že něco dělá špatně. No. Ona se otočí a v tu chvilku ani netuší, že ten nůž má v ruce a vy to máte v břiše. Řekne, co to klábosíš a píchne to do vás. No. Ale oni zase na druhou stranu pak většinou volají tu záchranku a přiznávají se k tomu, takže to jsou takové spíš rodinní tragédie. Já vím, no to vás odvážejí pobrečenýho, ale... Když je teda ten muž ještě takový jako hrdina, říká, jsem se na ní naběh sám, ona za to nemůže. Jo, takhle, jo, jo. Některý jsou takový ještě, no. Aby je jako no, ale tak to není vražda, to je jako... No, je to pokus třeba, no. Je to pokus. To se do statistik taky počítá. A je tam něco kuriozního, jako ten podnět, z kterého to vznikne, taková hádka za tu vaší praxi? Nejsou, jako říkám, to jsou, ono to většinou vždycky, jako pokud je nějaký harmonický vztah, jako krásný a... Ano. A řeknete manželce, že zrovna něco udělala špatně, tak ona vás určitě hnedka neprobodne, ale je to, graduje to, no. Ale pokud ten člověka furt do ní mydlí a furt to, tak ona pak prostě třeba... Je to teda, bylo to často, ne, já myslím, jestli tam vzniklo někdy něco úplně absurdního, co si pamatujete jako absurdní roznětka, kvůli který... Tak většinou pak, když s těma lidma mluvíte a to, a jsou to opravdu tyhle, jak tomu říkáme my, ty domácí zabíjačky. Tomu říkáte domácí, no. Už tak říkám. No, jsem nemyslel, já už, když přišel na vraždy, tak mi to řekli, jako domácí zabíječka je dobrá, tam je pachatel a všechno je jasný. A, jo. Tak v podstatě, kdyby ty lidi mohli, tak by to vrátili zpátky. A vy máte, co ještě máte v tom slovníčku? Tohle jsou domácí zabíječky? Pak jak se říká třeba? Pak, no, tak pak jako slovy klasika je to případ, který nám byl čet dlužen. Jo. To je tam, kdy ten pachatel není, že jo? Takže to je nejtěžší. A pak ještě koukáme na to, jestli náhodou už není cedule Praha konec, že bychom to strčili Středočechům, ale... A byl by pokoj. Byl by pokoj, no. Že mě řekněte, domácí zabíjačka, tomu rozumím. A co vražda pro majetek? No, tak to jsou takový ty loupežní vraždy, nebo... No, no, no je tak... to hodně, nebo... To co, ono, těch... Nejde to říct nikdy, protože opravdu ty čísla jsou tak malý. Ne, ale na co bych si měl dát bacha, aby mě neodělali kvůli majetku? Třeba nemít. Nenosit zlatý řetízky, nebo... Nemít ho, že jo. To je rada ale... k nezaplacení, no. Zase vám na druhou stranu řeknu, že když jsem si třeba koukal na statistiky loňský rok, tak nejvíc vraždu byl mezi bezdomovci, takže... Opravdu. A ty nemají majetek, že jo. Ne. Se akorát pohádají kvůli tomu, jako kdo komu sežral psa a... Máte to tam stejně, takže on ten majetek úplně nerozhoduje. No tak vidíte, to bych netušil. No já myslel právě, že si vás vytipujou. Znáte to? Zase
opravdu tohle to bylo dřív, nějaký ty vraždy na Obrovku, nebo takhle, jako teďka třeba kolegové, teď je to u soudu, že měli ty vraždu v těch Českých Budějovicích, kdy ty pachatelé šli do nějakého toho autoservisu nebo to a ano, ano. Tam chtěli získat nějaký peníze, ty lidi to nechtěli dát a dokonce tam došlo k vraždě. Pár jich aspoň se dostalo teda k tomu, že se dostali k soudu, takže několik jich našli. To je, ale to nemůžete vyloučit nikdy. No. Protože jako na druhou stranu, když to řeknu takhle, tak mezi těma bezdomovcema se dá vraždit kvůli 20 koruně. Někdo vás zavraždí kvůli 20 tisícům, to je prostě vždycky... No taková psychologická rada, ještě jakou byste mi dala, přijde někdo s nožem večer na mě, na ulici, co bych měl tak zkusit, abych přežil? Teda kromě útěku samozřejmě. To je nejlepší vždycky. No. No a když se mi nechce zdrhat zrovna, tak... Nebo jsem utahanej na to, abych zdrhal? Nějaký psychologický trik? My na to nejsme jako to, tak když máte pistole, jak je to lepší, to je pistole víc jak nůž. Kdybych měl pistoli. Kdybyste měl pistoli, když nemáte pistoli. Pak odbouchnu a pak prokážu teda, že to byla přiměřená obrana, nebo jak se tomu říká. Tak no, ale... Ale když to neprokážu, tak si půjdu sednout já, že jo? Protože on řekne, že chtěl jenom vyřezávat něco do stromu a... Tak... Zase ta policie to všechno prošetřuje, ale loni byl případ, který byl hodně menezovaný, že prostě právě člověk s nožem vletěl do prodejny zbraní, kterou chtěl přepadnout, dokonce tam chytil jako rukojmího prodavače a myslím si, že zcela v souladu se zákonem ta prodavačka, to byla spolumajitelka toho obchodu, toho člověka zastřelila, my jsme to šetřili. Ten člověk, který teda ten pachatel, tak ten byl podezřelý z pokusu vraždy, protože on to prodavače opravdu jako říznul do krku. Nicméně jsme šetřili i tu nutnou obranu, která byla vyhodnocená tak. Tam je vždycky černý humor, tak jsme říkali, že ten člověk byl blázen, protože kdyby šel přepadnout cukrárnu, tak na něm hodili maximálně dort ze šlehačkou, ale když přišel přepadnout zbraně, tak musel čekat, že ho zastřelí, že jo. Takže tam vždycky ta nutná obrana je, protože ta nutná obrana teď už je koncipovaná, tak v těch 90. letech byla, že to musí být úplně přiměřené. Teď už je o krok dál, že nesmí být akorát zjevně nepřiměřená. To znamená, že když někdo na vás použije židle, vy už můžete použít dvě židle. Když vás použije nůž, můžete použít pistole, ale musí se logicky dokázat to, že vy jste byl ohrožen na životě. Já budu s pistole, nebo... řeknu, jen řízni, pak něco uvidíš. Ne, ale já myslel... Jestli nějaký psychologická taková rada, jako být agresivní, nebo tak, naopak neblbni, o co ti jde? Asi záleží to na tom typu člověku, toho ale agresora. Jako, já jsem dělal bojový sporty a všechno a vždycky nás učili to, že jako nejlepší je se tomu souboji vyhnout. Ano. A pokud, to říkal vždycky učitel na karate, říkal, a pokud se ho nemůžete vyhnout, musíte bojovat tak, aby příště se ten protivník vyhnul vám. Takže tak jako postupovat, no. No ale to furt nevím, co bych měl udělat. To bude stát dvoumetrová hora a řeknu, já budu bojovat tak, hele, že příště, až mě uvidíš, tak přejdeš na druhou stranu, ale ne, jestli je nějaký takový, bejt agresivní spíš. Tak asi nejlepší je jako vyhnout se těmhle místům, že byste vůbec takového člověka měl potkat. Ne, dejme tomu, že už jsem tam, je tam s nožem, má v jedné ruce nůž, druhý pistoli, říká, čím chceš oddělat. A já bych s ním měl nějak psychologicky, jak si tak asi pokud zjistíte, že chce jenom tu peněženku, tak... Ne, on nic neříká, on jde vraždit. Jde Honzu oddělat. A teďko mě zajímalo, jestli mám říct, o co ti jde, nebo říct, ty šmejde, nebo jako, co je lepší, být agresivní. To asi musíte zkusit jako přímo, co no, funguje. No zkusit, hele. Čili pan, tak to nevyšlo. A ten další už bude vědět, že to je slepá ulička. No. Můj poslední výkřik bude Mareši! Bych nechtěl, abyste si vzpomněl poslední na mě, ale... No, já... že vy byste nechtěl, hele, no tak já vím, ale já se ptám, jestli je nějaký psychologický takový elementární způsob. No, já, ten problém, ten, to je asi jako otázka spíš pro psychologi, nebo pro naše interventy. Já jsem právě ten, když to nevyjde, jak tam přijíždím. Čili se uvidíme, no. Josef Mareš.